Takže čau tě lidi, zdraví jasně na CF Game u nového dílu na hru Batman Arkham Origins. Ano, natáčím další díl. A co jsme dělali v minulém díle? V minulém díle jsme už nedělali žádný příběh, ale jakoby rovnou jsme šli, jakoby, že jsme šli tady dělat nějaké ty aktivity takhle po tom světě. Dobili jsme tuhle základnu a pak různé nějaké gengy a tak. Jsme tady zneškodnili nějaké gengy a tak, no. A co bychom mohli udělat dnes? Bychom v tom mohli pokračovat. Máme tady nějaké ještě, máme něco tady destrojovat, něco Black Maskovi, nebo mrtvému Black Maskovi, a tady máme nějaký úkol, jestli to bude úkol hlavní. Tak se na to můžeme podívat, a když tak tady máme základnu. No a pak uvidíme, a máme tady ještě dost na dobývání. Mám tady ještě čtyři základy na dobývání. To už asi takhle, takže bychom se na to mohli podívat teda. A dneska bych asi taky natočil půl hodinku, nebo jak budu mít náladu zrovna. Takže, a jak vidíte, v minulém díle jsem si dal takovej ten rytířský, jakoby. Opravdu jako rytířský, dneska jsem si dal tenhle ten bílej. Ten byl v tom DLCčku, myslím, že. Ten byl v tom Season Pass, on mě právě daroval. Mě dal ten Season Pass, takže jo. Jsem si ho tam dneska hodil, jsem si ho chtěl vyzkoušet, takže vidím, ale nevypadá teda zrovna nějak jak bůhvadně. Mně se teda zrovna moc nelíbí, jak jakoby, když ten Batman lítá, vám to ukážu, kdy ten kreten skočil. No Batman není kreten, já jsem kreten. Jo, že tam jakoby nemá žádný to, no, jakoby... Že to nemá takový, že to má jako rovnej ten pláž, že to nemá tak jako vykrojený třeba jako. No a co tady je dneska? Že máme něco znemožnit Black Maskovi, no tak jo. To uděláme. Podle mě to bude, počkej. Ty dostaneš přes držku, já nevím, tady budou ty chlapky. Ať jsem tady už byl předtím, počkej. No jeba si jebu. A tady, tohle to je ono. To je bude něco ono takovýho. Tady v tomhle tam zase Batman vypadá v tomto obleku jako hodně, ha. Tak jako to. Budete mlátit nebo ne? Vlastně se bojíte, vidíte. A jak uhýbá. No tak dostaneš držku něco. Tak, tak. Jako vypadá v tom docela jako hubeně štíhle Batman. Což mu sluší, ale je to bílý, není to... Kdyby ten oblek byl možná že černý, by to vypadalo pěkně, ale takhle že takhle no... Oh. Ty ve, co to má na těch... Na tom hrudníku, to je jak... To je jak Iron Man, jak má na tom hrudníku tu. No, aby mu ty střepiny nešly do srdce, že jo, Tony Stark. Takže takhle, no. To zařízení, jo. No. Teď to měl jinak nazvat, takže asi takhle k tomu. Tak. Jo, jasně, a máme tohleto tady znemožnit. A jak vlastně? Jo, tím letím. Tady o to radši půjdu dál, já nevím, jak by to zasáhlo, aha. Co je hodně jednoduchý. Nějaký plyn? Nebudu se ptát, na co ten plyn je. Radši, nebo co to bylo, no. Nebudu se fakt radši ptát, co to bylo. Na co to ten plyn byl. A máme nový level up. Takže takhle. Takže se můžeme podívat na level up. Na nějaké Invisible Predator skills. Ano, my jsme predátoři, takže ano. V novým Assassinovi Syndicate to tak je, ale tady ne. Upgrade. To disable the partial imperator. No. Co tady je? No, tohle to by mohlo být dobrý. Jo, že si to zrychlíme ten dopad, jakoby. No. Mohlo by to být celku dobrý. A teďko, my tady máme... Je tady ta hlavní mise, nějaká... Ne, co to je hlavní mise určitě? Třeba to není ani žádná mise, já nevím, ale tak jako... Vypadá to jako... Tak to... Bych se na to podíval, když jsme už tady. Tak bych se na to i docela podíval. Tak, ale... Batmane! Je to já... Batmane! Počkej, aha, já jsem myslel, že to tam... Tyte. Já nechápu, to se tak blbě ovládá. Jako, tak jako je sníh, i když teď možná ten Batman je ještě víc neviditelný než v tom černým, protože hej, jsme v zimě, no tady sníží většinou pořád, když v Arkham Knightu tam to prší a... Tak, ale Asylum taky myslím, že nesníží. Ale v City sníží snad. Myslím, ale jenom snad u té Jokerovy továrny nebo blízkosti, no.
Tak. Tak dělej. Tam si doletět, co nejdřív. Jako fast travel tam nemáme ještě tý lokaci, ten bych možná udělal po tomhle tom teda, co by to teda záleží bylo. Tyjo, co to je? Že tam jako, jo, jasně, my tam do té továrny nemůžeme. No můžeme, ne, já nevím, to je jedno. Je to nějak extra nezajímá, vážně, ne? Ježišmarja. Tady to fakt není asasín, si budu muset zvykat jinak. Já chci si než podívat, co to tady je, než sem vlítnu. Právě to, že je to jako dole. Jaký trofís, aha. Počkej, jak se to hází. No ale jak tam pak jako máme si pro to dojít? Oho, no to nevím, aj mi to. To se debugneš ještě. No, tak to vlastně jak to funguje. A je to upřímně jedno. Tak. No tak ho zmlách, tak je zmlátíme, třeba to bude i souviset s tou misí zrovna. Já to nechápu, já to držím, ale stejně. Ty to dostali, pěkně. Stejně prostě to, no. Takhle no. No a v příštím díle, teda v příštím díle nebudu nic říkat, ale že už bych možná mohl začít natáčet to Callcore Her, vždyť, že už by to bylo dobrý. Protože ta hra je dobrá, ale ještě uvidím, no. Nebo se ještě budu možná věnovat těm aktivitám tady po světě. Nevím, ale jestli to má cenu natáčet, to dobývání těch základ a tak. Jako ona je třeba každá jiná, ale hej, nevím. Kdo je ještě tady? Tamhle můžu spacifikovat tamhleto. Ale podle mě tady musíme si probourat tu cestu sem. A tvoje to bude vevnitř, ale uvidíme. A. Takže nějaké dveře. A nějaká přímo jako nová lokace. Teda lokace, jako nějaký ještě vybudovaný, který není vybudovaný jakoby jen pro nás. No, tak uvidíme. Enigma, where are you? I'm right here. My si jdeme pro to Enigmu, no nebo. Tak asi, no. Disappointed I didn't choose to meet up in person? What's this about? Thionis hire you to throw me off his trail? Think of me as an information broker. I've got data handlers everywhere, feeding me all kinds of interesting stuff. And you think this is going to destroy Gotham? Oh yes. See, bullet wounds and broken bones will eventually heal. But incriminating photos, videos, emails, that kind of damage can never be repaired. Tomorrow morning, when I release everything I've got, the city's going to collapse. Resignations, arrests, deaths. It'll be chaos in the streets, Batman. And there's not a thing you can do to stop me. Just make him doily. A jasně, zase tady není nějaký rušík signálu. To se dalo samozřejmě čekat, vidíte? To se dalo samozřejmě čekat. Takže my se možná jdeme pro toho zmrda Enigmu už. Ho, co to je? Zničili jsme to nebo ne? With everyone's deepest, darkest secrets about to go on public display, I've got a feeling tomorrow's going to be a very busy day for you. One way or another, I'm shutting you down. Destroying all the network relays will let me access his server. It's the only way to stop him. Those must be the handlers he was talking about. I can use them to track down the extortion data he's been collecting. No, co jako máme dělat s tím? To máme jako toho Enigmu nějak najít s tímhletím, nebo jak, jako?
to jsem nějak nerozuměl, ale nějak nezajímá. A zničili jsme to teda nebo ne? Jeli. Už. Jak co máme s tím jako dělat teda? To si jenom jako označíme. Nevím no. Tak a půjdem dál a když tak nám zkusíme ji vyřešit no. No key, no entry. Nechápu co máme udělat, to máme nějak jakoby hacknout nebo co? Chápu teda. No jasně, ale tak jako, jak se to jako, tak to máme udělat. A ty vole. Nebo jako máme jako se sbírat nejdřív tyhle ty všechny. A až pak jako za tím enigmou jít nebo jak? Jsem nepochopil. Jo takhle, už jsem to pochopil. Jo takhle, no tak to je pěkná píčovina teda, jako ale není to píčovina, ale my musíme najít všechny ty datapexy. Ty datapack? No všechny tyhle ty, co jsou po tom městě. Na 100% a až potom tam budete moci jít, jo. Ty to je píčovina, ty jo, opravdu velká. No. Zase taková, ne, jako, ale musíme všechny najít, no tak to je pěkně na hovno, no. No tak to jsem to možná, když jsem mi viděl, možná jsem mi měl se sbírat. Možná by to bylo lepší, no. No tak, hej, půjdem někam jinam, no. A nebo půjdem se sbírat ty DTPek, ale to nevím, no. Já bych teda šel asi sem. Nastavil jsem si to tam, ne? Přece, tak. No, takže, jo, jasně. A pak možná toho enigmu jakoby už, jakoby objevíme, no. No tak uvidím, jestli za kamerou budu mít náladu, tak třeba potom Cold Have, že bych někdy něco zkusil natočit. Stejně, to máme jakoby to, ale my to stejně musíme jít sem, jakoby osvobodit tu věž a pak se nám otevře, ne, to testování, myslím. Že tam už jakoby asi bude jako bezpečno, no. No uvidíme, jo, chápu. Co to bylo, Batmane? Ne, on to si do nás stejně trefí, ale... Dobře. Nebo tady ty hoši jsou možná toho enigmy, možná. Takže taky možná jedna věc ještě. Tak, tak. Pardon, že teď trošku mlčím, ale snažím se. Vede. Cak, a proč to skončilo? Aha, ten už byl mrtvý, aha. Měl jsem 62.
To je škoda. Tak tady Víták tentokrát není. To je tamhle. Aha, tady něco je. Jo, to je jenom trofej. No a teď jak? Dál. Co mám udělat tady dál, jako? To je prostě strašný tohleto. Se neotevřel. Prostě resetuj věž, no, ale... To je už na tamhle, jo, tam je nahoře něco vidím. Co podíváme tady, no? Chytíš se tam nebo ne? Tak nechytí, no tak... Ale jak to jako mám jít nahoru? No tady se nějak šlo ze strany, myslím. Jo. Ne? Jo, šlo. Tady se nějak šlo ze strany. Si to tady natáhnu, no to si pamatuju na tohle to ještě. Ty vole, do prdele už. No to jedeš, Batmane. No. Tak, takhle bychom tam teďky měli jít. Ale ne, Batman, ne, neser. No a? Jo, šlete. Takhle to tam jde. Jo, a hackneme to normálně takhle. A pak můžeš i takhle vylíst, jasně. Mhm, tak jo. To zní jako plán. Omlouvám se za to, že by tady ta epizoda byla trošku dneska kratší, protože dneska na to nemám úplně nějakou velkou náladu, takže asi takhle. No jasně, to jsou fakt, je čurák. Ale nechá nám tady šachtu, no tak. No, ach jo. Ne jako, že mě to dneska nebavilo, ale prostě. Tak no. Takže jo. A máme to teda udělanou? Udělali jsme ji nebo ne? Já teď právě nevím. Neudělali. Jo, teď musíme jít takhle tady nahoru hezky. Po schůdkách. Jo, a to je tohleto. Jo, chápu. Aha. To jde docela. Dneska nám to jde nějak. Dobře. You need to stop this. Stop what? Cleaning up the streets? Ensuring the GCPD actually does its job? Removing corruption from the system? Was it one of those in particular you took issue with, or all of them? You're using the data you've stolen to blackmail people. So? It gets the job done. It's certainly kinder than the beatings you're so fond of doling out. Think on that. Tak jo, takže jsme osvobodili další to... Takže další tower jsme osvobodili, to je docela dobrý. Jako on je ten, on, jako bychom to ani nemuseli osvobozovat, on je ten Gotham vážně jako malinký. Jo, ale... Tak hej. On je ten Gotham fakt jako malinký, jo, malinký no. Opravdu je v celku. Takže bychom to ani osvobozovat nemuseli, ale tak když to tady je. Takže buď můžeme jít se sbíraček ty data, ale tak jako ono i v každý lokaci je nějakých 10 snad, no. Ale tak to bych mohl spíš udělat za kamerou. Že to fakt není nějaký jako to. Tak jsme tady. A kam teda teďkon půjdeme? Jo, tamhle. Tak jo, já jsem si hodil fast travel přes tohle, ale protože mi teď zase vyplo nahrávání, tak jsem to musel... Tak jste tam neuviděli ten, jak tam letěl, ale tak to myslím, že není potřeba, to je furt stejný.
Tak. Co je tady tečko nového? Co tím máme dát? Chci zase zmlátit někoho, ne? No asi určitě, když tady jsou. Takže tady jdeme zmlátit. To si myslel špatně chlapečku, ale takhle. Tak. Ani si sneškod z mrdečku, no tak aspoň to tak. Hezky musím mířit na ty, který ještě mají nad hlavami hvězdičky, nebo prostě jsou živí. Živí, ne, už jsou omráčený. Takže potom ty komba, jo, je to tak. No a vidíte, teď jsem mířil tam na toho, který je mrtvej a... Ty ve! Si klidně dej tu, tu zbraň, dojdeš. Nedáš pokoj. No pojď. You're one of the scumbags Enigma hired to collect information. There are others? I thought... Shut up. Just tell me where you hid the extortion data. Okay. Aha, no. Takže já jsem zmáčknul, myslím, že kolečko na ovladači, nebo kolečko Bčko jako u Xboxe, no. A on prostě mu dal, a on mu jako vrazil. Takže jsem mu ani ty informace možná neřekl. Aha, no to jsem dobrý, no, a tak to mi je fakt jedno. Takže máme ještě tady jeden data handler, to k tom zajdem, že jo, proč ne. No a pak jestli máme posledních 10 minut, tak uvidíme, co uděláme. Nebo 10 minut, myslím, že 10, no, že už tady natáčím půl hodinky, no, nějak. Teda, teď 20 minut, teď ti to ještě nechci zunahlovat. Ještě máme plno času. Nějaký označený byl, já jsem to nepochopil, jak to tam bylo. To pořád hru po staru, by to taky má... Už to tady je označený tenhle ten. No, to mi fakt to nejde. Já tu hru úplně teďkon objevuju, jak to je takový... Já jsem to zase točí vždycky hrát základní příběh té hry. Já jsem snad nikdy nedělal jakoby, kromě toho osvobozování těch základ, třeba vedlejší mise a tak, jo. On tady ty vedlejší mise stojí za hovno, teda on tady asi nic není. Arkham City je to si týče obsahem jako větší. Jo, to asi jo, tam jsou ty vedlejší mise i jako dobrý, ale Arkham Knight tam jsou tam nejlepší. Ale tak no. What? The blackmail data you collected for Enigma. Where is it? Okay. Just don't hurt me. Vle, tohle to jakože tohle je omráčení Batmane. Když mu normálně, já bych teda řekl, že jsi mu zlomil vás, nebo jak tu kam ještě ruplo, no. Jako mohl mu pomoct. A tady je další Enigma, to je celá sranda. Tak mu vždycky přišlápne tu držku nebo vrazí jedno. To je celá vždycky sranda, no. No nevím, jestli půjdeme na to osvobozování ještě jedno. No tam máme nějakou věc. Jako na podívání. Nějaká věcička, nějaká... To no. Jak se tam dostat, sakrš? Klasy ne, co? Nějak si to... No to je jedno. Nepotřebuju celkem. Ale jako jak jsem se o tom bavil už v předminulém videu, no předminulým, tak ten Arkham City je prostě jako podle mě lepší hra, jo, ale pokud jako vám třeba jde o příběh, tak si zahrajte, nejdřív si zahrajte to, zahrajte si nejdřív Arkham Origins, a protože tam je ten příběh, že jo, ještě před těma třema dílama, co pak jsou, takže jo, Arkham Origins, pak si dejte Asylum, City a pak... Pokud někdo bude chtít, tak Arkham Knight, ale
na počítačích ne, to byste museli mít jako hodně výkonnou mašinu, aby vám to aspoň nějak trošku rozjelo, i tak, že jste měli plno bugů a tak, takže jo. Ale jinak jako můžu jako Arkama i doporučit, ale na těch konzolích. A co se týče, tak a pokud vám o příběh nejde, tak si zahrajte Arkham City a je to, máte to spokojený. Nejde, možná máte trošku větší město než to Arkham City, ale to fakt není nějaký moc jako rozdílný extra. Tak, tady zase nějaké, jo, jasně no. Ty, vlastně držka. Should have thought of that before you signed up to work for Enigma. Where's the blackmail information you collected for him? Okay, okay. Please. No zase tím kolenem. Abo já jsem to možná, že opravdu jakoby ne, já jsem to možná, že opravdu neudělal já to zmáčknutí, jak mu vrazil poprvý tečko, jak jsme dělali to. Ale možná to tak už bylo, no. No, takže buď můžeme jít sem, anebo budeme pokračovat tady v čištění tohohle, tak možná bychom mohli, co? Co je tohleto? To je taky něco? To je taky Enigma. Ty fakt musíš se sbírat všechno, jo. No ty vole, to je kravina největšího řádu. Takže máme další Enigmu. Handler. Tak se na to můžeme podívat rovnou. A na ty základny uvidíme, jestli ještě bude, jestli budu natáčet ještě jeden díl. S těma základnama, jakoby, že budu dělat ty věže, teda to jsou základny, já tomu říkám. Jistě z Assassina, jasně, ale jakoby věže. Ale tak no, pozor. Tady už jeden zmrťák je. Co to bylo? Tyve, já mu tam jdu před obličej a jim to je jedno? No si jo. No píči, ne, já chci se přes držku. Jak mu podkosil tu nohu, to bylo dobrý kombo, Batmane. To se mi v celku, že fakt jakože líbilo. A kde jsi ty, snajpere? Jo, ty jsi tamhle zase, jasně. Ale, počkej, co na té základně, co jsem mu přece dobil, ne? Tak co tam dělají dál? No oni jsou na té... Tak... No ty vole, tak dělej! Je to nor... Mně se to buglo ta postava, dámy a pánové, mně se to buglo, nebo nebuglo? Ne, ale, co to nechápu? Nebo buglo? Tak oni jako říkají, že ta hra je zabugovaná, jo, ale... Jsi až tak? Ta je zabugovaná. Nějak extra ne, to je nějaký datapack. Ale jako zavřený. Čau. Tady no, myslím, že co stihnu. On spadnul asi, ty vole. Batmane, zabil jsi někoho. Se nedělá, přece ty nezabíjíš, ty jenom... A tohle je vyčištěná, no, tak oni tam asi osidlujou i tak, no, to si dělají, co chtějí. Mě to klidně teď mohl přijít a zbít, ale... Co to za to stojí, fakt, jako, že nevím. No ale máme tady poslední minutu, já už teda toho, a už to nebudu začínat. Já už nebudu začínat tamto, teda poslední 10 minut, poslední minutu, teda pokud jsem říkal, ano. Takže teda doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, zanechte like a případně mě komentujte, co bych měl zlepšit a tak, nebo jestli se vám tahle série líbí a jestli už jí nebylo moc. A samozřejmě, pokud se vám moje videa líbí a chtěli byste mě sledovat jakoby více, tak mě můžete odebírat. Byl bych za to moc rád, protože čím víc odběratelů a tak podobně, budu víc aktivnější a tak. A teda bude mě to třeba nutit víc nahrávat a tak podobně. A tak no. No a teda... Doufám, že se vám dneska dnešní video líbilo. To jsem říkal tamto. Pokud ano, zanechte like a tak. No a teda v dalším díle buď u Colcor Herf, nebo u něčeho jiného tady z Batmana. Zatím čau.